příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Dneska to trošku uvedu, protože bych nerad, aby když uslyšíte dobročinnost, jste vypínali své přístroje, protože se jedná opravdu o výjimečnou dobročinnost. A proto tady také vítám ředitelku nadace Dobrý anděl, paní Šárku Procházkovou. Dobrý den. Paní ředitelko, čím jste teda výjimeční? Já bych neřekla, že Dobrý anděl je výjimečný. Já bych řekla, že každá organizace je něčím specifická a Dobří andělé jsou výjimeční tím, že pomáhají dlouhodobě a pravidelně mnoha tisícům potřebných v České republice. To znamená, opravdu jsou to každý měsíce 4 000 rodin, kterým posílají své příspěvky finanční. Mě nejvíc zaujalo na Dobrém andělu, a taky jsem členem Dobrého anděla, to, že vlastně veškerou režii Dobrého anděla pokrývají zakladatelé. Ano. Případně a ty peníze, které lidi pošlou na pomoc těm potřebným, tak všechny do haléře jdou jim. Ano, ano. Do posledního haléře vlastně dary odchází rodinám každý měsíc, takže ten systém funguje tak, že my vždycky od prvního dne v měsíci do posledního střádáme všechny dary, které přijdou, poslední den je sečteme, vydělíme počtem rodin a každá rodina dostává stejně vysoký příspěvek v tom daném měsíci a my každého prvního začínáme s nulou na účtu. 12x do roka, stále vlastně stejný systém. A tak, jak jste zmínil, jenom bych doplnila ještě, že provoz Dobrého anděla dnes už spolufinancují kromě zakladatelů také další filantropové a podnikatelé. Je to taková skupinka také dlouhodobých partnerů finančního Dobrého anděla, kteří se právě podílejí na financování. Takže bychom mohli odtajnit zakladatele, že? To bychom určitě mohli. Takže to byl pan Sikora? Ano, pan Petr Sikora a pan Jan Černý. Oni měli firmu Papirius, že jo? Tu prodali a ano. Z toho financují. Přesně tak. Kéž by si z nich vzali ostatní příklad. Já myslím, že bychom našli spoustu takových příběhů. Možná nejsou tolik vidět, ale určitě jsou mezi námi. Víte, já si to myslím taky. Ono lidi říkají, že jsou lidi lakomí a nepřejícní, ale pak člověk vidí, že když třeba se, já nevím, v televizi objeví nějaký případ třeba ukradeného vozíku, tak najednou lidi posílejí peníze, spoustu, že? Takže já myslím, že Češi jsou v tomhle, řekl, hodní, že pomáhají rádi. Já s vámi souhlasím, já jsem v tom naprosto optimistická a myslím si, že poslední měsíce to opravdu dokázali. U nás vlastně v Dobrém andělovi je to znát. My jsme se strašně obávali na jaře, co vlastně, jak dárci budou moc pokračovat ve své pomoci. A oni nezaváhali a naopak často volali a říkali, kdy jindy pomáhat než teď. A často svoje příspěvky ještě o něco navýšili. Možná by bylo dobré, víte, lidi někdy mají pocit, že když by měli dávat tak tisíce, já myslím, že funkce takové nadace je nejenom ty velké peníze, ale že každý, když přispěje třeba i stovkou měsíčně dvěma, že to dohromady udělá kus práce. Jo, to jsou ty kapičky. A přesně to je vlastně systém Dobrého anděla, který je postaven na velké množství malých drobných dárců. Takže opravdu většinou Dobří andělé přispívají 100, 200, 300 korunami a mají obrovskou radost, že i ta jejich 100 koruna někomu pomůže. A naopak rodiny často zmiňují, že ano, samozřejmě ta finanční pomoc je pro ně v tu chvíli priorita, ale to, že na ně někdo myslí a to, že na ně myslí tolik lidí a myslí na ně opakovaně, tak to je to, co jim v té jejich těžké životní situaci velmi pomáhá. Mně se také líbí, že pravidelně dostávám e-maily, kde vidím, komu se pomohlo, jak se pomohlo, nebo dostanu certifikát, že třeba jsem 6 let dobrým andělem. Jo? Takže bych řekl, že i ta aktivita ze strany, že tam nejsem jenom ten přispěvatel a dostávám informace, že je pěkná.
Snažíme se. My si dobrých andělů opravdu nesmírně vážíme, naprosto respektujeme, že každý je v jiné životní situaci a to, co pro někoho je 50 korun, tak pro někoho jiného je stejná hodnota 5 tisíc a pro firmu třeba 50 tisíc. Takže opravdu si vážíme každého daru bez ohledu na jeho výši. Jak už jsem říkal, jsme se bavili, tak by mohla dobrého anděla sponzorovat policie. Protože říkám, jak si mám vzadu nálepku dobrý anděl, tak fakt se bojím porušovat předpisy, aby někdo neřekl dobrý anděl a jede 160. Že? Tak to jsme rádi, že to má i takovou přidanou hodnotu. Jedno taky ještě, že člověk vlastně přispívá pravidelně a když třeba má nevím, potřebu, chuť jednorázově, tak může přispět. A buď to částkou, anebo taky, že si třeba něco koupí, že jo? Ano, ano, i to je možné. Ten hlavní smysl je v pravidelné pomoci, protože vlastně my přerozdělujeme rodinám příspěvky opravdu dlouhodobě. Já myslím, že jsme to nezmínili, tak já bych ještě řekla, že doplnila, že vlastně dobří andělé pomáhají rodičům a dětem s onkologickým onemocněním. A dětem s jiným vážným onemocněním a to opravdu mohou být dlouhá léta. Můžeme děti provázet tou pomocí až do jejich dospělosti, vlastně, než mají nárok třeba na invalidní důchod. Takže to je dlouhodobá pomoc. A tou radostí máme takový malinkatý e-shop vlastně dobrým andělům pro radost. Vznikl opravdu na apel dárců, kteří říkali, že by chtěli pomáhat ještě jinak, než jenom poslat příspěvek. Tak jsme se snažili opravdu nějakou radost pro ně vymyslet. Jo, hrníčky, samolepky. Ano, ano. Jo. Mohla byste říct třeba nějaký příklad, kde dobrý anděl pomohl? Říkala jste dlouhodobě i tam, kde to třeba není vylečitelné, ale byly případy, kde dobrý anděl pomohl a přispěl to k vyléčení? Já nevím, jestli úplně můžeme říct k vyléčení, protože nejsme lékaři, nejsme zdravotníci, ale pokud bychom se na to třeba podívali tak, že ten finanční příspěvek vlastně přispívá ke klidu té rodiny, že mají čas se soustředit na to, co je opravdu důležité, a to je léčba, tak po té psychické stránce to třeba určitě pomoct může. A příběhu je velká řada. Máme onkologické pacienty, kterými jsou děti a často je to takový spouštěč stresu v rodině, že se třeba stane, že onemocní i jeden z rodičů a v tu chvíli dobří andělé pomáhají v té rodině dvěma příspěvky. Pomáhají rodiči i vlastně dítěti s onkologickým onemocněním najednou. Máme děti, kde opravdu, jak jste zmínil, jsou nevyléčitelné nemoci a kde ten příspěvek nejčastěji pomáhá financovat různé rehabilitace, terapie a podobně. A máme třeba děti, máme Nelinku, která má metabolickou poruchu, lékaři předpovídali, že se dožije maximálně 5 let a vlivem neskutečné péče maminky je holčičce dneska téměř 8 a má se čile k světu. Tak to je skvělé, to jsou vždycky radostné zprávy. A samozřejmě zatím vším viditelným je neviditelná práce vašeho týmu, že jo? Kolik vás je teď momentálně? Nás je 12. 12 andělek, samých žen. Jestli to mohu říct sama za sebe, tak je to skvělý tým. Holky odvádí skvělou práci. Není jednoduchá, která práce na druhou stranu je, ale opravdu ta dennodenní tíha vlastně příběhů, se kterými se setkáváme, sebou nese určitou psychickou zátěž. Často se nás lidé ptají, jak to řešíme. A my jsme zjistili, že jsme tím jako nejlepším psychoterapeutem sami pro sebe, že v rámci toho týmu, když ty příběhy sdílíme, pomáháme si, vzájemně se smějeme, dáme si čokoládu, tak je to, co nám nejvíc pomáhá. Tak navíc je to takové dost příhodné, že dobrý anděl sídlí na Andělu. Ano. Pro mimo pražské je to část Prahy, Anděl, že jo? A určitě bude lidi, kteří nás poslouchají, zajímat,
Jaká kritéria jsou pro to, že tady pomůžeme, tady už ne? V případě onkologických onemocnění je vždycky důležité, vždy pomáháme rodinám s nezaopatřenými dětmi. To je to základní kritérium. V případě onkologického onemocnění pomáháme po dobu 3 let, ať teda ta nemoc se týká rodiče anebo dítěte. A je proto potřeba dodat potvrzení od lékaře, žádost, kterou potvrdí lékař, kde je vypsaná diagnóza, léčba a my vlastně vidíme to doporučení lékaře, které indikuje pro tu pomoc. Díváme se zároveň na sociální situaci rodiny, protože dobří andělé pomáhají tam, kde onemocnění způsobilo opravdu těžkou finanční situaci nebo těžkou sociální situaci, protože v případě onkologických onemocnění často jeden z rodičů zůstává doma, ze dne na den ta rodina přichází o příjem, jsou s tím spojené různé výdaje. Takže potvrzení lékaře a těžká životní situace. A to stejné vlastně se týká i dětí s jiným vážným onemocněním, kde žádost potom nepotvrzuje onkolog, ale jiný specialista podle toho, o jaké onemocnění se jedná. A tento proces vlastně s žádostí se opakuje každého 30 dnů. To znamená, že my se na každou rodinu z těch 4 000 každého 30 dnů znova a znova díváme, jestli stále trvá nárok na pomoc dobrých andělů. Spolupracujete taky s nějakými lékaři nebo s nějakým ústavy, nebo je to jenom přes rodiče? Spolupracujeme s lékaři, sociálními pracovníky v nemocnicích a s jinými organizacemi, pacientskými třeba. A je to tak, že oni dlouhodobě znají dobrého anděla a pomáhají vlastně rodinám doporučit právě pomoc dobrých andělů. A vždy je tam nutné to potvrzení od nich, ale i oni sami, často oni sami jsou dobrými anděli, sami za sebe a vlastně doporučují rodinám tu pomoc. Já bych rád poděkoval za všechny diváky, pokud mohu, i za tým Cesty k sobě, vám, vaši nadaci, za tu nesmírně užitečnou práci, kterou děláte. A byl bych rád, kdybyste i, pokud vy chcete něco ještě na závěr divákům říct. Děkuju moc za tu příležitost, protože já bych opravdu ráda veřejně poděkovala všem dobrým andělům, kteří jsou s námi a pomáhají rodinám s nezaopatřenými dětmi v těžké životní situaci. Děkujeme. Děkujeme.